Co koronavirus znamená pro fotbal? V dnešním videu si ukážeme karanténu v České republice, Runyho, který kritizuje Anglii, Pogbu, který udělal charitativní sbírku, představíme si i fotbalisty, u kterých je momentálně potvrzeno, že jsou nakaženi a podíváme se, jak by mohl pokračovat fotbal v budoucnu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň jsem vydával video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý a zkusil jsem si tenhle experiment celý den. Odkaz na video máte v popisku, tak na to určitě mrkněte a stejně tak tam najdete i naši uzavřenou skupinu s extra videema a fotbalový merch. Teď už ale pojďme na dnešní video. Netřeba tady asi korunu nějak extra dlouho představovat, všichni o tom mluví, je to všude okolo nás a asi neznám nikoho, kdo by o tom nevěděl. V Čechách je momentálně karanténa, že se téměř nesmí chodit ani ven. Na blížší info ještě čekáme, ale nic příjemného to určitě není. Uvidíme, jak dlouhá ta karanténa bude, ale snad se to co nejdřív vyřeší a celá situace se uklidní, abychom se mohli vrátit k normálnímu životu. V popisku budete mít i odkaz, kde se můžete podívat, jak vypadá momentální situace. A kde jsou konkrétní statistiky počtu nakažených? Když už se na tu mapu podíváte, tak je zajímavý, že téměř čistý je například Rusko, což je jedna z minima zemí, které jsou v pořádku a mají tam minimální nákazu. Na druhou stranu je otázka, jestli je to pravda a nějaké informace nezatojují, protože už jsme několikrát v minulosti viděli, že to udělali, ale o tomhle dnešní video není. Koronavirus necháme na rozbor jiným kanálům, kteří se na to specializují. Každopádně samotný virus má vliv přirozeně taky na fotbal. Prakticky všechny velké ligy už jsou přerušený, mezi posledními si přidala i anglická Premier League, za což mimochodem schytala kritiku od Rooneyho, který řekl, proč jsme čekali až do pátku? Proč musela Anglie udělat správné rozhodnutí až poté, co odemocnil Mikel Arteta? Pro kluby, hráče a jejich rodiny to byl nepříjemný týden, ve kterém se ukázala neschopnost vedení ligy i samotné vlády. Tohle jsou slova Runyho, a ne teda úplně pozitivní. Za mě má Runy sice pravdu, ale na druhou stranu, když už s tím měl takový problém, tak proč se neozval dříve? Po bitvě každý generál a místo toho, aby Runy nabídl nějaký řešení, tak jenom brečí. Já vždycky říkám, že kritika je naprosto v pořádku a nemám s ní žádný problém, protože sám často kritizuju ať už hráče nebo trenéry, ale ruku v ruce s kritikou musí přijít i nějaký řešení, které s tím pomůže, protože kritika bez nějakého řešení je z mého pohledu naprosto prázdná. Nohem více se mi líbí postoj Pogby. Včera slavil 27. narozeniny a k téhle příležitosti se rozhodl uspořádat charitativní sbírku, ve které dal jako cíl vybrat 27 000 liber. Zároveň doplnil, že pokud se tahle částka vybere, tak stejnou sumu dorovná také on sám z vlastní kapsy. Sám Pogba se vyjádřil. Pandemie koronavirusu ohrožuje zdraví a životy mnoha lidí, včetně dětí, na které může být její dopad obrovský. Peníze budou použity na nákup rukavic, masek a dalších ochranných pomůcek. Klasicky se na tohle gesto vyrojilo několik jedinců, kteří to kritizovali a říkali, že jsou to pro něj drobný a mohl přispět mnohem více. Ok, na jednu stranu jsou to pro něj drobný, ale sáhněte si do svědomí, kolik jste přispěli vy. Já osobně nic, tak nebudu přirozeně kritizovat nikoho jiného za to, že přispěl málo. Pokud někdo má tu potřebu, tak může přispět tou malou částku taky. I kdyby to mělo být 100 korun, tak to může, určitě to pomůže více než kritizovat někoho jiného, že mohl on přispět víc, protože když jste sami nic nepřispěli, tak proč někoho taky kritizovat? Samozřejmě, tohle je mentalita, která je známá, ale mě tohle osobně vždycky dokáže možná ne ani překvapit ale jenom utvrdit v tom, že to není úplně OK všechno. Jo, tohle samozřejmě je mířeno pouze na ty, kteří bův krok kritizovali, místo toho, aby ocenili, že se udělal aspoň nějaký střícný krok. Neříkám teďka, že každý máte prostě něco poslat, ale je to o tom, že pokud když už ho kritizujete, že poslal málo, tak to málo můžete poslat i vy. A neříkám, že málo je pro vás 27 000 liber, ale málo pro vás může být stovka nebo tisíc korun myslím si, že když se nad tím trošku zamyslíte, tak to dává smysl, že není úplně ideální kritizovat někoho, protože to, že je někdo milionář, neznamená, že musí hned dávat miliony na charitu. Pokba není charita, Pogba je fotbalista nebo člověk, který si ty peníze prostě sám vydělal. A to, že dostává hodně peněz, je prostě jeho záslova, to fakt. Takže, takže tak, sáhněte si sami do svědomí a s kritickým myšlením si zkuste odpovědět sami, jestli jste nemohli udělat víc. Když už to teda kritizujete. Každopádně kromě těchto informací tu máme i méně pozitivní novinky. První fotbalista ze Španělské ligy už je taky nakažený. Stoper Valencie Garay je momentálně v karanténě, ale podle jeho slov se cítí dobře a přestože má nemoc, tak nepocituje nějaké velké zdravotní problémy. V Anglii je zatím. Potvrzený případ Artety z Arználu a ODS Chelsea. Oba byli pozitivně testováni na koronavirus, ale blížší informace o jejich zdravotním stavu zatím nemáme. Největší problém je s virem Mál Itálie. Zde se nakazilo už několik hráčů Sampdorie a přidávají se i hráči z ostatních klubů. Zatím není potvrzený žádný hráč z velkoklubu, ale na další informace postupně čekáme, takže je dost možný, že v době, kdy tohle video vyjde, tak už bude počet nakažených mnohem větší. Ono jde hlavně o to, že v Itálii. Tam se to dostalo do úplně extrémních čísel extrémních podmínek, že celkově tam je taková karanténa nebo i dost velká umrtnost, takže v Itálii už to fakt není sranda. Každopádně fotbalistům není zas úplně takový množství nakažený, ale chápeme, prostě v momentě, kdy je nakažená většina populace, musí být zastavená i série A. A ono se to řeklo jednoduše, v momentě, kdy bude nakažený první hráč ze série A, tak se prostě ta liga 100% stopne. A nemusel to být jenom hráč, mohl to být někdo z realizačního týmu, rozočí kdokoliv. V momentě, kdy bude jeden člověk nakažený, tak bylo jasný, že se liga prostě stopne. Jednou z otázek je i jaký vliv to bude mít na fotbal, protože zápasový kalendář je neúprostný a momentálně se čeká, jak by se celá situace mohla vyřešit. V první řadě je hrozně složitý cokoliv odhadovat, protože nevíme ani kdy bude možný znovu hrát fotbal, respektive kdy bude možný vůbec chodit ven. Varianty každopádně více. To, že se odloží mistrovství Evropy je téměř jistý respektive si momentálně neumím představit jako žádný jiný scénář. Ať už se euro odloží na zimu nebo na příští léto, tak to beru jako nutnost, která musí přijít. Přestože se ale tímhle ani zdaleka nevyřeší problémy, které ve fotbale bez sporu nastanou. První otázka, kdy a jak se dohrají fotbalové ligy. Variant je více, ať už se bavíme o okamžitým ukončení všech soutěží, s tím, že pořadí, který momentálně máme, bude konečný pro některé kluby krutý fakt, ale zatím to vypadá jako jedna z nejreálnějších variant. Jenže zde bude problém v tom, že některá kola nejsou ani dohraná. Pokud se podíváme na tabulku Premier League, tak můžeme vidět, že třeba taká Aston Villa by za současných okolností sice měla sestoupit, ale má o zápas méně než její konkurenti v boji o záchranu a pokud by dohrávku vyhráli, tak by skončili mimo sestupovou zónu. A tady už se bavíme o milionech, jako desítkách milionů, který jsou rozdíle mezi tím, zda se stoupíte nebo nesestoupíte. Pro některé kluby to je existenční otázka. Samozřejmě měli by hodně těžkého soupeře, hráli by se Sheffieldem, ale když už se bavíme o Sheffieldu, tak Sheffield to momentálně, tuším, že šestý nebo sedmý, každopádně má taky o zápas míň. A podstatný je to, že ztrácí dva body na pátý United. A v momentě, kdyby Sheffield vyhrál tuhle dohrávku, tak skočí na pátý místo. To znamená, že Sheffield bude pátý. Ale pokud si pamatujete, tak Manchester City má dostat sankci, že dva roky nebude v Lize mistrů. Což by znamenalo pro Sheffield United, že by se dostali do Ligy mistrů. Byli by v Lize mistrů. To je absolutně nepředstavitelná věc, že by Sheffield United byl v Lize mistrů. Ale reálně, dovolí se jim dohrát to, nebo dovolí se jim dohrát to kolo, protože měli by mít, když už se teda ta liga ukončí, tak by měli mít všichni stejné podmínky a není podle mě možný, aby prostě Sheffield ukončil ligu s tím, že mají 28 zápasů, zatímco jiný týmy mají 29 zápasů, respektive drtivá většina týmů má 29 zápasů, jo, kromě čtyřech. Je to vlastně City, Arsenal, Sheffield a Aston Villa jsou jediný čtyři týmy v Premier League, který mají méně zápasu a teď se bavíme o tom, Aston Villa může sestoupit, stoupit, Aston Villa může zůstat, Sheffield může jít do Evropské ligy a nebo Sheffield může jít do ligy mistrů, což je sakra obrovský rozdíl. Jo a bavíme se tady o těchto věcech a teďka otázka, jak se tohle může vyřešit. Momentálně jednou z variant i dohrání všech soutěží v létě což by znamenalo, že by nebyla prakticky žádná letní pauza a po skončení sezóny by okamžitě začala následující sezóna, což by bylo hodně podivný, ale je to jedna z možných variant. Ale vidím tady i smluvní problémy. Některým hráčům totiž končí smluva po letošní sezóně, což znamená 30. června. Když by se ale zápasy dohrávaly v červenci, tak budou tyhle hráči moc hrát nebo už ne? To je jenom jedna z mnoha otázek, který je potřeba vyřešit a tenhle týden budeme dělat speciální podcast právě o koronavirusu a fotbalu, takže na naší komunitní stránce nám můžete psát otázky, na které potom odpovíme přímo v samostatném podcastu a budeme se snažit i vymyslet nějakou variantu, která by fotbalu třeba mohla pomoct a sami uvidíme, kam se vůbec dostaneme a jestli vůbec něco vymyslíme. Ale myslím si, že nějaké varianty jsou možné. Nejhorší je, že my zatím pořád nemáme datum, kdy se bude moc hrát. V momentě, kdybychom už měli datum, kdy se bude moc hrát, tak se tohle řešení vymyslí mnohem jednodušší formou, ale je to tak, jak to je. Máme informaci, jaký máme a pokusíme se aspoň tady z toho vydolovat nějaký závěr. Takže... Vy nám dejte vědět do komentářů, co si o téhle celé situaci myslíte, jak by to podle vás mohlo dopadnout. A zkuste nám napsat i nějaký váš názor. Pokud chcete dát nějakou otázku, tak tu prosím vás spište na komunitní stránku, ať se to dostane potom do toho podcastu, jo? Protože otázky, které budou pod tímhle videem, tak nebudeme dávat do podcastu. Na komunitní stránce máte vlákno, tam napíšete otázku a ta se potom dostane do toho našeho podcastu speciálního. Takže tak, nezapomeňte mrknout ani na můj osobní účet, kde máte video, kde jsem byl 24 hodin slepej. A... Samozřejmě uzavřená skupina fotbalový merch, jako vždycky je tady pro vás, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.